Krásný večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Posloucháte politicky nekorektní pořad, a to pořad Dynamit, s Martinem Dukátem a Ivetou Richtaříkovou, kterou nyní zapínám. Slyšíme se, Iveto? Slyšíme se výborně, Martine. Doufám, že i naši přátelé a příznivci nás také skvěle slyší. Všechny srdečně zdravím a vítám u našeho pořadu, který, jak dobře víte, tvoříme společně. Takže to, na co se vždycky nejvíc s Martinem těšíme, jsou vaše telefonáty, vaše názory, informace od vás a také vaše náměty a podněty. Krásný večer. Tak, krásný večer v rámci možností. No a můžete se s námi účastnit pomocí telefonických kontaktů, který vám řekneme za chvilku. Takže Iveto, vy jste měli, nebo teda rodina Svobodného rádia měla včera sraz v Táboře. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to probíhalo? No, Martine, jak si myslíš, že to probíhalo? Samozřejmě úžasně, bylo to skvělé, o čemž svědčí už to, když vám řeknu, vážení posluchači, že jsme se tam sešli v 6 hodin, někteří tam byli i dříve, ano. A někdo tedy přišel zase trošku později a skončili jsme asi ve 11:45, takže je jasné, že to bylo zajímavé, že bylo o čem si povídat a jenom skutečně pár lidí, kteří byli z větší dálky, tak odešlo dřív. Byli tam vlastenci dokonce z Karlových Varů, kteří odjížděli, nevím přesně v kolik, ale určitě to bylo po 11. hodině, měli před sebou ještě 200 kilometrů cesty a stálo jim to za to prostě přijet do Tábora a pobejt s námi, se všemi. Pak tam byli ještě také dva vlastenci, nevím přesně odkud, mám pocit, že to byly Říčany, ale nejsem si jistá, a ti v Táboře zůstávali a přespávali, takže to bylo také velice milé. No a potom tam byli organizátoři a většinou tedy již lidé přímo z Tábora a z okolí. Sešlo se nás, odhaduji, přesně jsem to, přiznám se, nespočítala, ale sešlo se nás asi 20. A pokud se týká diskuze, tak tu zahájil pořadatel, což byl pan Jindřich Pavlis, který provozuje právě tu kavárničku s názvem Přijďte pobejt v Táboře. No a jako první dostal slovo nám všem dobře známý z hojných a četných pořadů s Vladimírem Kapalem, pan podplukovník Ivan Kratochvíl. A byla to beseda velmi živá, velmi zajímavá, zároveň kultivovaná. Všechny lidi to zajímalo, tam prostě nebylo vůbec žádné hluché místo, tak to se mi moc líbilo. A potom jsme měli ještě jednu přednášku na téma Praha a Karel IV. A jak ta Praha vlastně byla stavěná jako druhý Jeruzalém, to také velice všechny tam naše vlastence zajímalo. A nakonec potom už se diskutovalo různě ve skupinkách a v hloučcích, tak jak je to obvyklé. Takže já osobně jsem tím setkáním nadšená a doufám, že někteří z vlastenců, kteří tam byli, takže nám zavolají, byla bych velmi ráda. Ale ještě než budete, vážení přátelé, volat, tak k těm setkáním chci říct, jak víme, tak Tábor teď byl zřejmě první, ale chystá se setkání vlastenců i v Ostravě. A my všichni ve Svobodném rádiu a jmenovitě jsem dneska mluvila se Soňou Zikmundovou a ona i pan Vladimír Kapal a samozřejmě i Martin a další naši kolegové velmi podporujeme tyto vaše aktivity. Jsme moc rádi, že jste se k ním odhodlali a že se začínáte scházet na místní úrovni a chceme vám poskytnout podporu, jaká je v našich silách. U mě ten Tábor, že jsem byla zrovna v Táboře, tak je to způsobené částečně i tím, že já jsem se asi před rokem přestěhovala a teď vlastně bydlím napůl mezi Táborem a Prahou. Takže ten Tábor, to je pro mě úplně jako vedle v sousedství. Takže do Tábora já budu jezdit, pokud mě budou zvát vlastenci pravidelně.
Ale samozřejmě, když budete mít setkání někde daleko a když těch setkání bude hodně, což předpokládáme, nebo alespoň já, a což je samozřejmě důležitá aktivita, takže jsme rádi, že taková setkání budou, tak už všude z časových a různých důvodů se dostat nemůžeme. Ale jak už jsem vám říkala v některém ze svých pořadů, tak rozhodně pište na moji adresu a vždycky, když se bude někde konat setkání, tak já to přečtu nebo udělám i nějaký džinglík, budeme vám to vysílat a kromě toho to přečtu, namluvím a bude to i v archivu Studia Lípa. Takže to je jedna podpora. Další, co nabízí pan Vladimír Kapal, je, že třeba teď do té Ostravy by velmi rád, pokud by tamní vlastenci chtěli, i se s nimi třeba spojil telefonicky a udělal krátký vstup, jenomže já si nejsem jistá, a teď zase chvilku budeš mít slovo ty, Martine, jestli je to technicky proveditelné, protože ono tam hodně záleží na tom, jaké zařízení eventuálně budou mít lidi teď třeba v té Ostravě a jindy zase někde jinde, že jo? Tam bych jenom řekl, že technicky je to proveditelné, nicméně otázka je na jaké úrovni, to znamená minimálně možné, já nevím, tam vstoupit po telefonu s nějakým hlasitým odposlechem, ovšem teda tam je vždycky podmínka, že by měl mluvit vždycky jenom jeden účastník, ne že tam budete se na tom srazu překřikovat. A pak, když bychom to chtěli udělat nějak profesionálnější, tak by tam musel být někdo teda s mixážním pultem, kde teda ještě, kdyby se to takzvaně mohlo i vysívat, to znamená do prostoru, s tím, že by tam muselo být zařízení, které odstraňuje takzvané prostorové echo, takže to je potřeba také vyřešit, ale nicméně minimálně ta první možnost, to znamená ten telefon s tím hlasitým odposlechem, kdyby vás pan Vladimír Kapa pozdravil, tak to by bylo možné využít jako nouzové řešení, ovšem otázka, jak to nebude potom slyšet, Martine, vůbec. Ono, jak je víc lidí, tak to pak není slyšet. Můj názor tedy. Jasně, je to prostě technicky problematické, nicméně může se to zkusit, ale se vůči posluchačům je otázka, co oni z toho budou mít, takže já bych navrhoval spíš nějaké propojení pomocí mixážního pultu a kdyby to tam někdo uměl a měl, tak jako určitě to nebude problém a myslím si, že to bude mít celkově úroveň, uvidíme. Takže nicméně nevadí to určitě k tomu minimálně, aby byly nějaké ty džingly a nějaká ta podpora z naší strany. Určitě nebude problém, protože jsme rádi, že jste schopní si to zorganizovat, že jste si vzali prostě ty věci do svých rukou a že to není prostě jenom na nás, udělejte tohleto, udělejte támhleto, takže jsem rád, že jste schopní si to udělat i sami a rozvíjet tu myšlenku Svobodného rádia a snažit se prostě nějakým způsobem aktivizovat se, poznáte nové přátele, kamarády a bude taková ta větší základna těch vlastenců, těch opravdu správných lidí, ne takových těch křiklounů, kteří prostě takzvaně za všem vidí jenom takzvaný vyvolený národ a podobně. Takže to by bylo asi k tomuhle. Ano, takže Ostravo, pokud byste měli zájem, já teď nevím, jestli jste mi psali, to se potom podívám, ale kdyby třeba technicky to nějak bylo možné provést, tak se obraťte na Martina, kdybyste si přáli a zapadalo by vám to do programu, ten vstup Vladimíra Kapala 17. listopadu a stejně tak budeme asi individuálně řešit další setkání vlastenců. Čili mě vždycky napište, kde se to bude konat, co tam bude, já vám to načtu, udělám ty džingly, dáme to do archivu, plus vám to budeme vysílat a kdybyste měli zájem o nějaké takové spojení s někým z nás, tak se obraťte na Martina, ať si řeknete vzájemně, jestli je to technicky uskutečnitelné nebo ne. A teď ještě jedna věc, co vám chci nabídnout. Pokud by
jste chtěli, pokud by se vám to líbilo, tak je další možnost, že si to vaše setkání natočíte. Třeba na diktafon, ale lepší je, pokud máte ty chytré telefony, jakože to už dneska máme bohužel skoro všichni, tak se to na to dá natočit, ale je potřeba mít externí mikrofon. A potom mi tu nahrávku můžete poslat a já bych část, tak třeba 10 minut nebo 20 minut, z toho ráda odvysílala. Totéž teď udělám s tím naším setkáním v táboře. Problém je trochu s tím, že když to trvá déle, tak jsou to třeba 4 hodiny mluveného slova. A pro mě to pak znamená celé ty 4 hodiny vyslechnout, což samozřejmě ráda udělám, pokud je na to časový prostor. Takže je tam ještě druhá možnost, že si to natočíte a potom si z toho vystřihnete to, co vám připadá, že by mohlo zajímat i ostatní posluchače Svobodného rádia, protože na každém takovém setkání se toho přetřese hrozně moc a samozřejmě se hovoří i o věcech, o kterých mluvíme pravidelně, o kterých jsme všichni informovaní. Tak takové věci už si myslím nemusí intenzivně znovu zaznívat ve Svobodném rádiu. Ale pokud tam bude něco, co se vám třeba líbí, nebo co bylo nějaké specifické, tak je tady ještě ta možnost, že buď si to teda sestříháte a pošlete mi to, já si to tady poslechnu a potom z toho něco vyberu nebo to pustím, to potom záleží samozřejmě na konkrétní nahrávce. No a nebo je ještě i ta možnost, že mi to pošlete celé, já se tím proberu a že mi dáte tu důvěru, že z toho nějaké to gro pro ostatní posluchače vyberu já. Takže já si myslím, že to je poměrně vyčerpávající, ještě jenom poznámka k těm telefonům. Ono opravdu to není o tom zařízení, je to jako o tom noži, že jo? Protože když máme nůž, tak nemusíme s ním zabývat. Problém je, že tyhle ty všechny, tyhle ty elektronické vychytávky obhospodařují ty elity. Takže asi takhle, já zvednu telefon, už tam teda nikdo volá, já ho teda zvednu, tady doufám, že se budeme slyšet. Je to divné, moment. Tak, už se slyšíme, tak hezký večer, Svobodné rádio. Dobrý večer, Martine, tady je Jenda z Opavy. Hezký večer, Jendo. Ano, a zdravím tebe a zdravím paní Ivetku. Dneska jsem ju zase poslouchal, je výborná vždycky. Já jsem tak strašně moc rád, že ona ty pořady dělá, protože tam ona to vždycky všecko pochytá. Jo, prosím tě, Jendo, jestli můžu ti do toho vstoupit, vstup si rádio, já tam slyším nějaké echo. Jo, slyšíš ten moment. Jestli by si mohl, aby jsme to tady trošku měli nějakým způsobem... No, ještě to je? Už je to dobré, povídej. Už je to dobrý, jo? Ano. No, tak já jsem chtěl říct, co se týče té Ostravy, to ten příští týden, v tu sobotu 17. Ano. Tak by tam měl přijet i Leoš Bucky, slíbil mi to z Brna. No, všetci znáte Leoška. No, a on tam slíbil, že tam bude natáčet jako ten pořad a něco, že tam bude něco jako nahrávat, takže on nějaké nahrávky bude mít. Jasně. Já se zkusím s ním ještě spojit, se přesně zeptat, co a já. Já jenom bych chtěl podotknout, ať se, když by to chtěl někde zveřejňovat, tak aby neměl problémy, tak ať si vyžádá souhlas všech účastníků, protože aby nebyl nějaký problém, jasně. Protože známe tady spoustu těch výtečníků. Já vím, no, aby potom ho nenapadlo. Ale zase jsou tam nějaký... Těch, co tam budou, aby mu neřekl, já jsem nedal souhlas a vy jste to pouštěl, to je jasný, to já chápu. No, to se nedá nic. Doufám, že to tam zase bude dobré, bo my jsme to měli na té Ostravici tenkrát, tam nás bylo tež tak, mám tam kolem 20, jasně. Nebo co, no a tež to bylo pěkné to setkání a já se právě už na to moc těším, bo tam zase budou dobří lidé zase z Ostravska, některé znám, některé možná ještě neznám, tak se tam s nima poznám, aspoň.
Určitě, určitě. Ono to je, ono je potřeba, abychom měli tam, kde kdo bydlí, tak abychom měli skutečně kontakty mezi sebou. Ale žádný seznamy, nic, na co se potom skočí. Prostě mezi sebou ty lidi, aby se znali, aby věděli, kde kdo bydlí, aby si na sebe, jo, tak nějak měli kontakt a poznali se, co kdo má, co kdo umí a tak dále. Vy jste všichni chytří, vážení posluchači, takže asi chápete, co naznačuju. Pozor na jakékoliv prostě seznamy a podobně, protože to pak může být právě zneužito. Čili nechat to na úrovni těch neformálních setkání, kde ale se poznáváme. Dobře, já ti děkuji, Jendo, za tvůj vstup a mě se hezky, děkuji moc za zavolání. Já jsem pozvánku, jinak Ivet se posílal mailem už, já nevím, jestli včera nebo předevčírem. Jo, no. Já to mám na druhém počítači, ano. Takže já se na to podívám, já jsem teď toho měla hodně, ale ano. Hned zítra ráno jdu na to, takže bych to načetla a od pondělka by vám to běželo, jo? Dobře. Jasně, jasně, výborně, dobře, děkuju. Dobře. Moc děkuju, mějte se pěkně a budu zase poslouchat dále. Měj se, ahoj. Ano, děkujem za zavolání, naschle. Tak, bylo tam teda nějaké echo, já jsem to taky slyšel, tak doufám, že snad... Že snad nebude. Ne, teď už není, teď už není. Teď už jsem jen tu sopavě vypnul. Musím, no ne, schválně, ale ukončili jsme hovor. Takže není problém, jenom bych prosím vás kladl na srdce, abyste se snažili trošičku na těch setkáních, aby to mělo trošku nějakou úroveň a aby to nebylo jenom takový to tlachání jedna paní Martine, povídala. Martine, to už nech na těch lidech. Jasně. To je setkání vlastenců, kteří se poznali přes svobodné rádio. To je pravda. Tak to už bych nechala na nich a včera to všechno organizovali si oni a bylo to opravdu velice pěkné. Ale my jsme tak zapomněli tam... Důvěřuj, jo? Jasně, my jsme zapomněli ovšem na jednoho člověka tam. Nevím, jestli si ho zmínila a to byl náš Pavel Matějka. Ano, to jsem zapomněla říct, že tam byl i Pavel Matějka, tak s ním se setkat je vždycky nesmírně příjemné, protože vážení přátelé, dobře ho znáte, je to člověk, který je velký vlastenec, má srdce, je velice takový nápomocný ve všem. Mám ho moc ráda a všichni jsme si tam hezky popovídali. Navíc on skutečně to bere tak, jako bych řekl, v dobrém smyslu od podlahy, takže ten skutečně ano, není korektní. Ano, a má znělý hlas. Já jsem říkala, tebe je slyšet ještě i určitě na druhém konci tábora, protože no tak, on skutečně má skvělý hlas. Tak je pravda, že mě taky slyšet, i když teďka u toho posledního vysílání taková poznámka, to byl trošku problém se zvukem a jsem se tady snažil zapracovat, takže už by to mělo být lepší. Už byste mě měli lépe slyšet. No, takže to jsou prostě takové věci, které nás potěší. Já si dokonce myslím, že by i mohl být nějaký ten rozhlasový klub mladých, jako teďka řeknu, my jsme mohli navázat na dobrou tradici Československé televize před rokem 89, takže i tomuhle se prostě my nebráníme. Ale říkám, ty srazy jsou pro všechny generace, stejně jako naše svobodné rádio. Takže asi takové. Já myslím, že bychom si mohli dát... Ano, pokud nás poslouchá někdo, kdo tam včera byl, tak můžete samozřejmě kdykoliv zavolat a říci své dojmy a jinak se posuneme prozatím asi k dalšímu tématu. Já bych navrhoval, aby jsme si teda dali jednu písničku, jestli bychom mohli. Dáme si písničku, přátelé, ještě se rozmyslete, jestli někdo z vás nechce zavolat k tomu setkání a potom, když tak, buď někdo zavolá, anebo půjdeme dál. Tak, já jsem vybral písničku ne Tábor, ale písničku Plzeň od skupiny Ortel, takže jako Tábor není, no ale Plzeň si myslím, že bude dobrá a je to taková... Tak výzva do Plzně, ať se taky pochlapí. Výborně. Myslím, tak... co se týká setkání, víš? Jasně, takže my si dáme teďka písničku Plzeň od skupiny Ortel. Tak to byla skupina Ortel a jejich skladba Plzeň. No a my se opět slyšíme všichni v Dynamitu spolu s Ivetou Richtaříkovou. Hezký večer. Hezký večer. Já si myslím, že to byla taková opravdu písnička od srdce. Takový pohled toho normálního člověka, který prostě vidí ty problémy, byť teda jsme se
byť v písničce se jednalo o město Plzeň, takže já myslím, že, ale tak je to zhruba asi tak všude, takže bohužel, ale o to je to pravdivější. No a my se dostáváme k dalšímu tématu a to je ta cenzura internetu, takže Ivetko, máš prostor. Ano, děkuju. Mám zde článek, na který mě upozornil Martin. Je krátký, nicméně bohužel obsahově výživný. Bohužel proto, že to není nic dobrého pro nás. Evropský parlament tlačí na YouTube, Instagram a Facebook, aby zavedli cenzuru a uzavřeli služby pro občany Evropské unie. Šéfka společnosti YouTube Susan Wojcicki vyslala nejnověji ve veřejném dopise varování, že dopady nové direktivy přijaté v Evropském parlamentu budou mít za následek, že YouTube bude nucen vymazat miliony uživatelských účtů občanů Evropské unie a de facto na území EU přestane umožňovat občanům nahrávat videa na YouTube. Důsledky této direktivy způsobí, že na YouTube bude pro občany EU zveřejňován jen obsah velkých mainstreamových médií, která budou umět garantovat, že všechny příspěvky jsou autorsky v pořádku. Pozorovatelé varují, že pokud nedojde ke změně v direktivě do jara 2019, stejně budou vůči občanům EU nuceni postupovat i jiné společnosti, jako je Instagram, Facebook a ostatní. Nová direktiva dostala silnou podporu především v řadách liberální křesťanské demokracie, sdružené v EPP, a jejím předkladatelem byl poslanec za Německou křesťanskou unii CDU Alex Vossa. Před přijetím direktivy o, a teď jak se jmenuje ta direktiva, o ochraně autorských práv na internetu vydalo více než 70 ředitelů největších internetových společností na světě negativní stanovisko k praktickým důsledkům na občany EU a na poskytování služeb. Direktiva zavádí, že internetové společnosti budou ručit za obsah, který uživatelé na internet ukládají. Podle doposud platné legislativy za porušení autorských práv nese odpovědnost přiměřeně ten, kdo autorská práva porušil, a internetové společnosti byly považovány jen za poskytovatele technologií umožňujících přenos obsahu. Podle nového článku 13 direktivy internetové společnosti mají být zodpovědné za to, že obsah, který vloží autoři na jejich stránky, je v souladu s autorskými zákony. Internetové giganty prohlašují, že při vší snaze nedokážou zaručit, zda videa lidí neporušují práva někoho jiného, například vlastních příslušníků rodiny. Prioritou se proto stává ochrana možných škod ze žalob za obsah, a proto preventivně vymažou veškerý obsah, který lidé na tyto služby uložili, a stejně tak i zabrání vkládání dalšího obsahu. Podle pozorovatelů je tato myšlenka tak absurdní, jako kdyby společnost, která tiskne knihy, byla zodpovědná za autorský obsah v knize a mohla být za něj žalovatelná. YouTube upozornil, že navzdory nejmodernější technologii, do které investoval 60 milionů amerických dolarů, společnost není schopná filtrovat všechen potenciálně ilegální obsah. Zároveň platí, že tímto krokem Evropská unie očekává, že společnosti preventivně budou cenzurovat obsah, který se může ukázat být autorsky v pořádku. K
Kritici viní politiky, že ve skutečnosti jim jde o zavedení cenzury v EU a ke znemožnění šíření obsahu alternativních médií a posílení mainstreamu, který ztrácí svou pozici a dosah. Iniciativa totiž jednoznačně vytváří tlak na to, aby YouTube a ostatní společnosti spolupracovaly jen s velkými poskytovateli obsahu. Podle pozorovatelů stejný postup budou nuceni zvolit i Instagram, Facebook a ostatní poskytovatelé platform umožňujících sdílet obsah. Podle odhadů by jen společnost Google byla vystavená 100 tisícům žalob denně, 100 tisíc žalob denně a možným škodám v miliardách dolarů. Zároveň by se tyto společnosti staly lehce cílem cíleného sdílení autorsky závadného obsahu a podvodného jednání s cílem obohacení. Společnost YouTube vyzvala proto občany Evropské unie, aby svou aktivitou přímo podnítili Evropský parlament změnit tuto direktivu. Ředitelka YouTube vyzvala občany EU, aby si uvědomili, že tento krok Evropského parlamentu pro mnohé přispěvatele znamená nejen ztrátu příjmu, ale ohrožuje sdílení informací se světem. Tak, vážení. Tady už je, to jde skutečně natvrdo. Tady už je takovej paradox, že dokonce ti provozovatelé těch služeb už dokonce proti tomu bojují, protože jinak ta sledovací technologie na YouTube je to takzvaný Content ID, to je takový ten sledovač všech těch online přenosů, jak nás taky zablokovali a my budeme vysílat na YouTube až 11. ledna s tím, že budeme vysílat jenom několik hodin denně, tak aby jsme se vyhnuli případnému teda nevhodnému obsahu s tím, že teda kompletní vysílání všem bude na našich streamech a také na sociální síti VK, takže se nemusíte bát, že přijdete například o naše večerní programy a tak dále, zkusíme tam dávat i tu kulturu, ale co se týče nějakého odpoledne, kdy tam běží nějaká muzika převážně, tak to tam dávat nebudeme. Ale jinak je to samozřejmě naprostá totalita. Nejedná se o žádné ochranné opatření vůči teda těm tvůrcům, já nevím, toho té hudby nebo já nevím, nějakých efektů a tak dále. Je to prostě snaha o zavedení prostě totality a protože je jasné, že když máte například nějaké rádio nebo něco takového, které prostě běží 24 hodin denně, tak tam prostě nějaký ten obsah hudební musí být a to je prostě snaha o to, aby se takové vlastně ti poskytovatelé, ty, co to provozují, takhle mohli nachytat s tím, že oni si vymýšlí něco jiného, takže můžete platit všechny licence, ale oni prostě si vzpomenou, že vzhledem k tomu v té službě nemáte nějakou licenci na něco a tu licenci si nemůžete vlastně de facto ani moc koupit, protože to je velice složité. Není tady snaha o nějaké balíčky, takže to moc nefunguje. Takže čeká nás bohužel doba temná a já bych jenom k tomu chtěl říct, že když jsem sdílel ten článek tady na Facebooku Svobodného rádia, tak se objevil jakýsi člověk, tak si uděláme vlastní server a podobně. Zaprvé, když si uděláte server, tak budete furt stejně pod dohledem vlastně té Evropské unie tohodle. Můžete si to samozřejmě udělat v Rusku, kde dejme tomu na vás ta legislativa té Evropské unie by neměla dosáhnout. Ale pak je tady problém, že musíte prostě narvat obrovské množství jak do reklamy, tak do obsahu. Aby ten obsah byl tak zajímavý, aby jste měli takovou sledovanost, jako já nevím, YouTube a další takové ty služby. Takže bude velký problém. Nefunguje to prostě tak, jak si myslí ti sluníčkáři, že já si koupím server, narvu nějaký, já nevím, teď to řeknu, 2-3 miliony korun do reklamy a budu mít najednou tady prostě takovej trafik od lidí, že budu tady konkurovat velkým společnostem, to ani náhodou.
Takže jestliže se něco s tím neudělá na prostě evropské úrovni, jestliže se lidé v Evropě nezvednou, případně teda ještě v USA, tak si myslím, že nás tady čeká opravdu doba temna. Tak rozhodně tím cílem je umlčet alternativní média nebo i lidi, kteří třeba sami z vlastní iniciativy něco nahrají, namluví a dají to na YouTube nebo někde natočí nějaký incident a dají to na YouTube, tak aby to mohlo shlédnout zase další množství lidí, čili to je jedna věc. A druhá věc také, domnívám se, je ta, že oni nám tím budou blokovat třeba kvalitní díla i kulturní. Protože dneska tam spousta lidí nahrává na YouTube staré české filmy nebo i inscenace ty kvalitní ze 60., 70., 80. let. I v 90. letech se ještě natočilo pár dobrých věcí. A když se člověk nedívá na televizi, tak si tam dost často něco najde. Samozřejmě je tam spousta braku, ale jsou tam i kvalitní věci. A když oni to takto omezí, no tak my budeme skutečně odsouzeni buď si to kupovat, ty věci, zase znovu zpátky, jak to kdysi bylo, a platit za to, a nebo tedy se dívat na tu pokleslou kulturu, většinou pokleslou, ne všechnu, dneška, a opět to ty lidi bude hodně demotivovat a hodně to lidi otráví. Prostě snaha je cenzura, ale snaha je také zabránit čemukoliv kvalitnímu z oblasti kultury, aby to k lidem pronikalo. Určitě předpokládám, že obsahy sprosté, amorální, takové ty podle gender ideologie, ty tam budou moci být, těch tam bude mraky. Velká spousta. Ale cokoliv dalšího, když nebudou chtít, tak to prostě zablokujou a budeme mít smůlu. Takže jedna věc je cenzura, lidi se tím pádem i přestanou spojovat, protože i přes ten YouTube tak nějak, když se vám něco líbí a má to nějaká zhlédnutí, tak cítíte určitou sounáležitost s těmi lidmi, se kterými se třeba neznáte, a lidi budou ještě víc osamělí a budou ještě mohutněji vedeni k té stádní, pokleslé, nelidské, zvířecí kultuře. Tak a měli jsme tady telefony, já teda bych poprosil posluchače, aby zavolal ještě jednou, protože já jsem to nechtěl nechat Ivetu doříct, není to nic proti vám, ale aby to nebylo takové roztrhané, takže máte možnost tady ještě nám se podívat, jestli nepřišla nějaká SMS-ka. Jinak já, než posluchač zavolá, jinak mě klidně přeruš, když bude volat, tak mně se stalo, já pracuju, občas si také udělám nějaké video a pracovala jsem si s tím programem, nebudu jmenovat, a pak tam začaly být problémy, zřejmě ten program nějak asi odstavují, to je jedno. A když jsem se teď na to přihlásila, že jsem si chtěla udělat nějakou opravu, tak na mém počítači, kde jsem měla stažená videa, to nebylo, že bych byla na síti, ale na tom mém počítači mi to vyšedilo, ta videa, a napsalo mi to, že pravděpodobně je to video, ke kterému nemám autorská práva. No dobře, to si řekneme, teďka máme telefon. Hezký večer, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer, tady je Petr Rousino, slyšíme se. Ano, slyšíme se. Slyším vás strašně záleně, ale to nevadí. Co se týče té cenzury, můžu mluvit, slyšíme se. Můžeme mluvit, můžete mluvit. Jo, já se vám slyším právě. No. Tak já patřím posluchačům pravidelně Svobodného rádia. A tento týden jsem si všiml jedné věci, a to je ta, že tento týden tam byl Martin Koller, pak tam byl Vlad Skála, byl tam Tomi Okamura,
a všechny, úplně všechny ty vysílání byly mizerný, prostě byly narušovány. Vlastně mi z toho vyšlo akorát to, že čím lepší host, tím víc je to v podstatě, je to prostě rušený a tohle, já vím, že jako to, o ty cenzury je to kousek, takže jenom takový poznatek z toho týdne vlastně vysílání v Svobodného rády a tohle jsem chtěl dodat. Jako, já bych jenom, je to děsný, no prostě. Já bych jenom řekl k tomu, že samozřejmě, když je nějaký host, tak všechny ty internetové rádia podají. Já můžu říct, že na Slovensku, když byl v rádiu pan Kotleba v jednom internetovém, tak prostě půlka pořadu nebyla slyšet, protože jim spadly všechny streamy a lidé se teda museli spokojit s tím záznamem, který teda je v pořádku. No ale jako říkám stejně, je to, když si to vemete, je to trapné, protože to je taková jako škodolibá radost. Stejně to všechno jde do záznamu, stejně to všechno bude v archivu, takže ty lidi, ty lidi si to stejně tak jako tak poslechnou, takže mi to přijde takové, jako bych řekl, až školácké, takže... Takže asi jasně, a ty informace všude dostupný, jo, tak je to úplně trapný, prostě ty tady ti, kdo to dělají, jako jo. Navíc mi to připadne třeba, já to poslouchám ještě po druhý, ještě z archivu a tam mi to docela, je to dost vyčištěný, jo, ale jsem zrovna v tom, jen to byl ten příklad, že pak to bylo docela vyčištěný, tak jsem s tím Tam jde o to, že samozřejmě to extra nahráváno, takže skutečně to, co ty výpadky, které tam jsou, to znamená, že to znamená, když v to vysílání třeba vypadne, já nevím, na 2 minuty, tak to tam není, jo. Tam prostě je ten záznam kontinuální, krom teda nějakých těch věcí, například nám tady blbla teďka chvilku muzika, že to trošku přeskakovalo, to jsme opravovali, ale většinou teda, když jsou nějaké ty výpadky, tak všechny ty pořady jsou potom v archivu kompletní, takže ale nicméně máte pravdu, říkám, jedna věc, tady jakási paní si stěžovala, že to děláme blbě a že prostě, já nevím, nemáme techniku. Tak ať to udělá ta paní, jak se předvede, může to zkusit, jako, hodně štěstí přeju, jako, Já bych, je to blbost. Já bych jenom dodal k tomu, že prostě, jako, může ta dotyčná koupit třeba frekvenci 1, protože všichni říkají, proč nemáte frekvenční vysílání, ono víte, když byste chtěli mít frekvenční vysílání, tak musíte mít licenci, tu nedostanete. Když chcete mít potom vysílání celorepublikové, jako má třeba frekvence 1 a Babišův impuls, tak prostě tam si musíte zaplatit celou tu vysílací síť a to už má teďka nějaké majitele, protože ta síť není nafukovací. Máme tady potom ještě digitální rozhlasové vysílání, které nikdo neposlouchá, protože ty přijímače jsou nedostupné a lidé prostě mají klasické ještě frekvenční přijímače. Takže když chcete prostě, aby Svobodné rádio bylo slyšet všude, musel byste takzvaně koupit frekvenci 1 a celý to zafinancovat a my bychom tam potom mohli vysívat jako vysíláme tady s tím, že asi do týdne by nás asi odstřihli, protože by nějaká rada pro rozhlasovou televizi, pro rozhlasový a televizní vysílání by řekla, že jako co si myslíte, tohle odporuje nějakým prostě, oni by neřekli, že jste zprostí, ale že to prostě dobrý mravům a že se pan Kalousek nekritizuje a podobně, takže by jsme asi tak do týdne skončili a to by bylo asi tak všechno, takže jasně. Ale tam bylo ještě zajímavý to právě, jsem si všiml, ještě Martin Koller v tom říkal, u mě to pan Kapal mu říkal, že prostě se to ruší, špatný signál, že si to si. A on říkal, no u mě to není, já mám 2 čárky, i když jsou na chatě, taky se divím, nebo něco takového tam říkal, jo? Tak říkám, no jasný, tak už zase kluci do toho vrtají, jako, jo? To bylo úplně no, výrobní. To je normální, bohužel. No. Jasný. Takže, dobrý, jasný. Tak, zkusili díky, jsme, díky, jasně. Děkujeme moc, mějte se s kým, naschledanou. Děkujeme, naschledanou. To je skvělý, naschle. Děkujeme, naschle. Tak, výborně. No, ale já si právě myslím, že to má smysl z jejich hlediska, když vysílání ruší, protože noví lidé, kteří se začínají orientovat, nebo někdo je na to upozornil, tak když uslyší takové vysílání z jejich pohledu,
nekvalitní, tak si řeknou, ježišmarja, jako co to je. No to poslouchat je, no, to nebudu, že jo, to padlo, no, jasně. Okamžitě to zabalí, neříkám, že každý, ale může se to stát, takže ono, je to otrava i pro toho, kdo ví, oč se jedná a chce ten pořad poslouchat, když to hodně zlobí, takže není to něco, co by nemělo účinek, má to účinek, protože ono je zase rozdíl, jestli si to poslouchá člověk z archivu, nebo jestli to posloucháš naživo a vlastně ti lidé jsou pro tu dobu tak nějak jako propojení, jo? Tak samozřejmě, že to je prostě problém, no, ale bohužel to nevyřešíme. Ne, to nevyřešíme, to já jenom říkám na okraj, že oni bohužel vědí moc dobře, co dělají a vědí moc dobře, proč to dělají, protože jinak by to nedělali. No. Ale samozřejmě člověk, který si chce tu informaci najít, tak jak jste řekli, v archivu to je a je to tam v té kvalitě, která je vysoká. No, mám tu další perličku, která je také v souvislosti k tomu, o čem hovoříme. Sdružení Mešit v Holandsku vyzvalo Twitter, aby Wildersovi, Geertu Wildersovi, zablokoval účet. No jak v rámci dobrých muslimských tradic. Ale, no poslouchej, jo. Sdružení 144 tureckých mešit v Holandsku, TICF se asi jmenuje to sdružení, dopisem vyzvalo americkou společnost Twitter, aby proti islamizačnímu politikovi a bojovníkovi za západní demokratické svobody Geertu Wildersovi zablokovala účet. Wilders prý na Twitteru šíří nenávistné zprávy, které jsou v muslimských zemích jednoznačně trestné. Pokud Twitter Wildersovi účet nezruší, je sdružení připraveno podat žalobu a už je to tady. Wilders se k věci vyjádřil, že je to pitomost. Inu, tak jako s nástupem komunismu byla svoboda jiných protinázorů postupně vytlačena a totalita komunistické ideologie dělnické třídy měla vést lidstvo k zářným zítřkům, doba dnes připomíná konec 40. let minulého století. V totalitě se přidávalo postupně celé politické spektrum a komunistickou ideologii vychvalovali, že ostatní bylo fake news, opozice byla postavena mimo zákon a brutálně perzekuována. Reportéři byli jednolitě komunističtí. Spějeme už zas k témuž? No tak na to bych autorovi odpověděla, že nejen, že spějeme, ale že bohužel tam už jsme. A to ještě navíc s tím, že mně se zdá, tedy samozřejmě nevím, jak to bylo třeba v 50. letech, to bylo asi horší, ale ta totalita, kterou na nás navalují dnes, že je skutečně ještě podstatně horší, protože je to totalita absolutně protilidská. To je vlastně totalita smrti. To, jak chtějí, aby staří lidé nejlépe si píchli injekci, to sice zatím ještě u nás nikdo otevřeně neřekne, ale víme, k čemu ty teze o eutanázii mají vést a také povedou. To, že dělají všechno pro to, aby se nerodili děti, to, že děti od malička przní nejen ideologiemi, ale zejména tou sexualizací odpornou. A další věci, ten gender, to je skutečně protilidské, to je kultura smrti. Já bych řekl ještě v té oblasti mezilidských vztahů, oni tam mají vlastně na dvě páky. Když je to nějaká sexuální menšina, tak ti můžou dělat vlastně de facto cokoliv, anebo teda náboženská, naši hosté v Evropě, že jo? No a když je to normální pracující bílý Evropan, který teda zrovna se nechce řešit svý 25. pohlaví, tak na něj je tam samozřejmě přísnost. Pak, že se opět třeba, já nevím, neoddává ničemu prostě, co je takzvaně za hranou. Takže my se vlastně dostáváme svým způsobem na jednu stranu do extrému, na druhou stranu pro ty druhé i nikdy bych řekl pomalu do 19. století, takže jako nevypadá to dobře, ale je to skutečně záludný. Spousta lidí je takzvaně s náma,
nicméně oni třeba kolikrát nemají ani čas si naše rádio poslechnout a berou to prostě tak, když jim člověk řekne ty informace jako heslovitě a je to spíš otázka třeba důvěry, ale je to uděláno tak, že většina lidí třeba v těch městech v Praze tak jsou rádi, že tamhle skončí v práci a udělají si něco doma a už kolikrát ani nemají vlastně nějaký čas něco sledovat, jo. To je právě přesně, ten záměr. Přesně tak to je a když už to lidé vědí, tak to považují za natolik absurdní, že tomu nevěří. Já si myslím, že spousta lidí to i vidí, že ten homosexualismus a přece jenom teď pan profesor Piďha s tím kázáním si myslím udělal velkou službu tomu, že rozšířil mezi lidi, jaké je nebezpečí Istanbulské smlouvy. Takže ti lidé to třeba někdy i vědí, ale zdá se jim to tak absurdní, že zkrátka nevěří tomu, že by to mohl být cíl. Oni to stále všechno považují za nějaké omyly. Jo, ať se jedná o násilí a o to, že nebo o ekonomiku. Ti lidi prostě nechápou, spousta lidí nechápe, že tu naši ekonomiku zničili záměrně. Oni si prostě myslí, pokud ji vůbec považují za zničenou, protože propaganda hlásá pravý opak, tak si prostě myslí, že to byly chyby, nebo že to bylo tím, jak jsme byli na tom ekonomicky špatně a ten západ dobře a tak dále. Takže ti lidé, kteří i tu informaci mají, tak tomu nevěří. No a ještě, aby jsme to neměli tak jednoduché, tak já to tady ještě zmíním, protože máme ještě dost času a není to žádné kopání. Musím teda říct jednu naprostou věc, i když je to samozřejmě už trošku od toho výročí 100 let od vzniku Československa, už je to trošku delší doba, ale já stejně se k tomu chci vyjádřit. Bohužel to, co vlastně vyšlo na Aeronetu.cz k tomu výročí 100 let republiky, tak si myslím, že to byla tvrdá, opravdu hnusná dehonestace prostě prezidenta zakladatele Tomáše Garrigua Masaryka. Já jenom chci říct, že tímhletím se Aeronet dostal na úroveň škůdce národa, protože ať byl prezident Masaryk jakýkoliv, ať tam byly různé prostě chyby jeho čachry, machry, byl to člověk, který se zasloužil o stát, jehož je Česká republika nástupnickým státem, ať to bylo jakkoliv, tak si myslím, že tohle to byl velký plivanec všem těm klukům, kteří za první světové války bojovali potom v legiích za tu naší republiku, za to Československo. A myslím si, že skutečně tohle si jak Masaryk, tak pan Štefánik nezasloužili takovéhle hanění a je to opravdu něco odporného. Tam se dokonce spekulovalo, že prezident Masaryk byl levoboček France Josefa. Byly to věci, které se neprokázaly. A já se chci ptát, když teda naráželi na to, že vlastně to bylo, že Československo vzniklo za pomocí západních elit, za pomocí USA a tak dále, jak to ten prezident Masaryk měl udělat, aby to bylo takzvaně čisté a prostě naprosto perfektní podle toho autora Venci Konopníka. Jak to měl teda udělat v té době? To by mě zajímalo. Tak souhlasím s tebou, že samozřejmě byla nějaká situace, která vedla k tomu, že vzniklo Československo, ty zásluhy těch lidí, kteří v tu dobu tam byli a bojovali za to, tak jsou nepopiratelné a musíme si uvědomit, ať bylo, co bylo, stejně se asi nikdy nedovíme 100% pravdu. Tak ale po tolika letech, po 300 let to trvalo, než jsme zase dostali právo na sebeurčení a právo mít svůj vlastní stát a vládnout věcím svým, ať už jakkoliv je ta suverenita různě v různých obdobích omezená a podobně, tak ale konečně to úsilí Čechů o to, abychom měli vlastně právo na existenci. Vždyť předtím sice my jsme byli samozřejmě v Rakousku-Uhersku, byli jsme národnostní menšina, ale byli jsme opomíjení.
A o tohleto se prostě ti lidé tehdy zasloužili. Pak šly dějiny zase nějakým způsobem. Nemá smysl to asi teď tady hodnotit, ale myslím si, že rozumím tomu, co tím chceš říct, že toho našeho státu Československa si musíme vážit, protože budeme-li na něj plivat, tak je to stejné, jako když děti plivou na svoje rodiče. Kdo prostě nemá rád své rodiče, pomlouvá je a podobně, tak tím de facto plive sám na sebe, protože odtud jsem vznikla s táty a s mámy půl na půl. Stejně špatně je, když se plive jenom na jednoho z nich a ten druhý je ten nejlepší. A totéž je to s našimi kořeny, s našimi předky, s českým národem. Každý národ má nějakou historii a ta je chvíli třeba slavná, chvíli je průměrná, chvíli nestojí za nic, ale pořád jsou to naši předkové, jsou to naše kořeny a jsme z nich. Takže je důležité to mít v úctě a navíc ještě v této tak těžké době, v této tak těžké době se navážet do tohoto symbolu, to je opravdu velmi silný kalibr. Ale bohužel někteří lidé to tak mají a já, když si vybavím takové to rčení Česko snese všecko, tak je člověk celkem rychle doma. De facto lidé, kteří takto hovoří a nemluví vyváženě, že by zase na druhou stranu vyzvedli klady a podobně, tak co je asi cílem? Dehonestovat ten národ, dehonestovat nás všechny, vyvolat v lidech depresi a de facto pochybnost o nich samých, tak ne, přátelé, jsme lidi, děláme chyby, máme stát, dělá chyby, měli jsme stát před tím, ze kterého jsme vzešli a taky dělal chyby. Tečka, pojďme dělat všechno pro to, ať se nám žije den za dnem lépe a lépe. V této době je to tedy těžké, ale jiný přístup v zásadě není možný. Já bych ještě chtěl jenom říct takovou věc, co mě teda zarazilo v té diskuzi pod tím článkem, že tam dokonce někdo vychvaloval Rakousko, Uhersko, že vlastně ty Češi tam byli prostě perfektní, že to bylo super a že vlastně i předtím to bylo prima, tak jako co jsme chtěli. Je to prostě elementární neznalost dějin. Ale nebo... tak na to může mít někdo takový názor, jo? To celkem nevadí. Vadí to, když někdo něco očerňuje na 100% a prostě svoje předky já si očerňovat nenechám. To s tebou naprosto souhlasím. Další věc, můžeme se podívat, jak pracuje tenhle ten server s fakty, protože dá se to dohledat v diskuzi. O mě napsal pan administrátor, že jsem, protože jsem tady označil pana Vítězslava Jiráska ze Svobodného vysílače jako Václava Moravce, z Otázek Václava Moravce. No a pan administrátor to otočil tak, že jsem měl na mysli Emanuela Moravce, jo. Ministra školství a osvěty za protektorátu, který dokonce byl na seznamu případných terčů českého odboje, protože nechtěli vlastně odstřelit Heidricha, jelikož český národ by to samozřejmě odnesl. Ale já můžu tady někoho kritizovat, nicméně každá kritika má své meze a já bych si rozhodně nedovolil pana Jiráska přirovnat k nějakým fašistům. To je opravdu nehoráznost, co si pan administrátor z Ironetu dovolil. A je to přesně ukázka toho, jak Ironet pracuje s fakty. Oni dostanou nějaký materiál, vůbec nepřemýšlí, jestli je to pravdivý nebo není, nebo jim někdo něco napíše do diskuze a oni to vemou prostě jako 100% informaci a hned to prostě zveřejní. Řeknou, tam někdo napsal, že Okamura platí Svobodnému rádiu 8 tisíc za pořád, je to naprostý nesmysl, není to pravda. A nikde vlastně ten člověk nic nedokládal a oni to hned použili. No je to prostě něco tak nehoráznýho. Je vidět, že ten server prostě byl vytvořený zřejmě jakousi nějakou tajnou službou odnoží a
vlastně je to takový server, který se snaží tu alternativu rozložit s tím, že tam občas dá nějaké věci, například, že tam přeloží to video, jak vlastně si pan Nohavica jel pro tu Puškinovu cenu, tak to přeložili, což teda bylo pozitivní krok, to video do češtiny, nicméně je to jenom taková vlastně snaha jakoby skrýt své pravé záměry. Takže asi takhle. No, skutečně to ten dojem budí a já bych jenom ještě chtěla posluchačům při této příležitosti vysvětlit, proč někdy na něco upozorníme z tohoto serveru. Není to proto, že bychom chtěli někoho, že bychom se chtěli vracet k tomu, že tady byl nějaký vztah a dnes už není. Ale prostě pokud na jakémkoliv serveru jsou vyslovené nehoráznosti a zvlášť, když je to server alternativní, tak my se k tomu musíme vyjádřit. Jestli mi rozumíte. Čili není v tom nic osobního, v žádném případě nám ten člověk nebo ti lidé, kteří to vedou, jsou lhostejní. Ale důležitý je ten obsah, který skutečně je často nesmírně zavádějící. To bychom v podstatě mohli číst skoro každý den a vysvětlovat, v čem jsou tam obsažené manipulace. A lidé potom jsou z toho zmatení nebo jiní zase jsou hodně vystrašení. A když se tam tedy vyskytne něco, co je tak alarmující, jako například to, o čem hovořil Martin, ano, tak je prostě nutné se k tomu vyjádřit. Neděláme to rádi. Ale tak jako vás upozorníme, když se děje cokoliv v tom světě špatného, co byste měli vědět, tak tohle to je ten samý případ. Tak, takže tohleto téma jsme uzavřeli a já se ještě vrátím zpátky k tomu, jak sdružení Mešit vyzvalo Twitter, aby zablokoval účet panu Wildersovi. A teď další. PayPal v duchu nejlepších tradic bolševismu zakazuje podporu anglickému vlastenci. Důvodem je kritika islámu. PayPal přestal zajišťovat platby pro stránky Tommyho Robinsona. Prý jim jde o zajištění nutné rovnováhy mezi svobodou slova a otevřeným dialogem a ochranou principů tolerance, diverzity a respektu ke všem. Líp by principy novodobé cenzury nepopsal ani prokurátor Višinský blahé paměti. Staří komunisti se musí tlouct do hlavy, že prošvihli tu správnou dobu k pokrokovému formování společnosti. A každý, kdo podobné umlčování nepříjemných hlasů toleruje nebo dokonce podporuje, by si měl uvědomit, že dříve nebo později se budou nadnárodní korporace a velké firmy chovat stejně i k němu. Tohle je přímý útok na základní principy demokracie. Ano, já s tebou souhlasím, je to prostě bohužel. Ale přátelé, tady máme první známky toho, jak s námi budou jednat, až nebude hotovost. Prostě vám zablokujou účet nebo vám odmítnou banky, budete zlobit, tak vám vůbec odmítnou ten účet si vytvořit. To by v podstatě mohli udělat už i dneska. Ty mohli říct, ne, účet ti prostě neotevřu. A protože všichni zaměstnavatelé mají tu podmínku, že se výplata posílá na účet. Ano, jasně. Tak můžete jít pod most rovnou, protože prostě vás nikdo nezaměstná, když nebudete mít účet, kam vám může posílat výplatu. Dneska už vám nikdo, nebo možná někdo okrajově, ano. Ale nikdo nebo většina těch firem vám prostě nebude vyplácet peníze v hotovosti. Takže takto se jedná teď s těmi lidmi, kteří jsou vidět a časem se tak bude jednat s kýmkoliv. Jasně. Takže jak jsem říkal, kdo prostě se znelíbí, tak ho odstřinou od všeho a má smůlu. Tak. Je to tak. A my tomu musíme čelit tím, že budeme rozšiřovat informace. Já čím dál tím víc si potvrzuji, že
Všechno se to může změnit jedině tehdy, když lidi budou vědět, co se děje a otevřou oči. Pak nemusí být ani žádná revoluce, to se prostě změní všechno, protože to řízení dneska té společnosti se formuje přes vytváření informačních polí. Proto oni budou tvrdě cenzurovat, proto už teďko honem honem musí posílit mainstreamová lživá média a zakázat lidem i ten vcelku nevinný YouTube a další sociální sítě. Protože je to o těch informacích, ale my pořád, i když nebudeme mít tyto sítě, tak prostě pořád každý máme sám sebe, každý máme pusu, každý máme hlas a takhle to musíme rozšiřovat dál. Vezměte si, třeba já vždycky říkám, že v 46., když vyhráli komunisti, takže oni skutečně vyhráli. To si o tom myslím. Protože chodili od domu k domu a vysvětlovali lidem, většinou ti lidé, ti dole, kteří byli, tak ty skutečně tomu věřili a chtěli spravedlivější společnost a viděli to tehdy tak, že to je cesta ke spravedlivější společnosti. To teď nebudeme hodnotit, ale co chci říct, ano, že oni si to opravdu obšlápli. Proto vyhráli volby. Myslím já. A navíc tam byla ještě další věc, že skutečně ta sociální situace těch lidí v republice nebyla dobrá, takže samozřejmě i to jim pomáhalo, ale to dneska není právě dobrá taky. My jenom potřebujeme použít ty svoje nožičky, jo? Ano, ano. A svoji přesvědčovací a argumentační schopnost a mluvit a mluvit a mluvit. Jo, my jsme taky trochu všichni spohodlněli tím, jak dneska jde všechno po síti a samozřejmě je to nerovný boj s velkými médii a televizemi a rozhlasy a dalšími médii. Na druhou stranu, tehdy sice tohle to nebylo, ale ten rozhlas už byl taky, byly noviny a ty lidi vlastně měli proti sobě taky velkýho protivníka. Já to myslím v pozitivním smyslu, jako ano, pozitivní příklad toho, že my máme pořád tu moc, jo? I když jsme v horší asi situaci, než byli tehdy oni, tam byla větší schoda, jasně, jak jasně. Si říkal, panovala v tom, že spousta lidí se mělo hodně špatně a věděli o tom, že se mají špatně a chtěli to změnit. Tak v tom máš pravdu, když to dneska jsou lidi zmasírovaní a zmanipulovaní. Dokonce se tady objevuje informace o tom, že lidi v exekuci jsou vlastně ty lidi už mimo systém, a že vlastně už jsou to takový ty lidi, který vlastně už jako nikdo nepotřebuje a že jsou to takový ty škodiči a já jsem si říkal, že by si člověk ještě tam mohl za to dodat, že prostě by se takzvaně měli střílet, jo? Když to říkám, prostě to chtěl ten dotyčnej asi takhle sdělit. Ano, a taky starý lidi by se měli střílet, no a za chvíli, kdo nemá nějaký 24. nebo kolikátý si to říkal pohlaví, tak bude taky zralý na odstřel. Doba je to skutečně strašná, ale pořád jsme tady my, vážení přátelé, jsme tady my všichni pospolu a věřte tomu, že je to síla velká a ta síla je ve slovu, ta síla je opravdu ve slovu. Tak jo, tak jdeme na další téma. Tak a já bych navrhoval, aby jsme si teďka dali písničku. Co ty na to? Souhlas. My si dáme teďka zase skupinu Ortel a dáme si Falešnej svět a pak si dáme ještě teda džinglík a pak na vás bude čekat to další téma, takže myslím si, že se máte na co těšit a určitě to bude zajímavé. Tak, vážení posluchači, opět jsme tady zpátky a měli bychom se slyšet s naší kolegyní Vetou. Ano, slyšíme, hezký večer. Výborně, výborně. Takže měl by nám volat ještě jeden náš posluchač, takže čekáme na telefonát, mělo by to být otázky ohledně YouTube a těchto těch záležitostí, tak doufám, že nám zavolá a že to bude v pořádku. Asi tak pokud zatím nevolá, tak já začnu a když tak to přeruším.
Jasně, výborně. Takže můžeme. Mám tady několik článků ze Středoevropana a je to skutečně síla. Švédsko zvažuje volební právo pro uprchlíky a cizince. Švédská levicová strana se stejným názvem Levice podala v parlamentu návrh, který by cizincům i uprchlíkům umožnil ve Švédsku volit jak v národních, tak i eurovolbách. Výborně, počkej chvilku. Levice se tak snaží zajistit hlasy, protože cizinci jsou její voliči. Už volá? Ano, už vám volá posluchač, tak slyšíme se. Halo, halo. Dobrý den, dobrý večer, paní Veto a panu Martine. Dobrý večer. Hezký Pavel, večer. Vám. Hezký večer. A já jsem si před chvilkou shodou okolností našel YouTube kanál zajímavý Alternativa z dola, všechno se to píše pohromadě. A tam je zaznamenaný v obrazově i zvukově litoměřický seminář, co se odehrál toho 22.9., jak tam byla paní Procházková, ano, Martin Koller, ano, Staněk, skvělej, Kubza jasně. A tak dále. Já jenom bych vás, děkujeme za informaci, ale my už to máme v archivu, protože myslím si, že tam jsme byli zhruba 20. I v té obrazové formě. V té obrazové formě to ne, protože tam je to kvůli GDPR, takže nicméně, když já by... Já vím, ale jako já vím, že to máte v tomhle som, v tom zvukovým, to jo, ale jako v obraze, no, pokud by se někdo chtěl podívat. No, jasně, výbor. Já si myslím, že to je dobrá připomínka, takže určitě proč ne, že jo? A pak jsem si tam všimnul o jednoho videa, taky byla Ilona Švihlíková. A tam v konce té jedné přednášky dávali, kde upozorňovali na přednosti kapitalismu, socialismu a budoucnosti. A tam ona říkala, ten jeden přednášející, teda jeden ten divák tam upozorňoval na jednu věc, že v současné době se stává rentierství to, co známe jakoby starší lidi nebo ano. Vlastně už v důchodu, že získávají peníze z toho, co už vybudovali, tak se to stává jakoby normou pro ty mladí. Že ty mladí chtějí nastoupit do nějakých neziskovek a chtějí čerpat peníze z ničeho. Rozumíte mi? Jasně, jasně. Že se vlastně jakoby přiživujou a vůbec nic jim to nedělá. Dřív, že byla taková snaha, že ten člověk něco vytvořil a ano. Pak za to získal nějaký peníze. Dneska už to tak není, jo, u těch mladých. Je to tak, že můžeme si vzpomenout třeba, že si to není dobrý příklad. Já vím, že to je literární, že jo, taková fikce. Podívejte se třeba na, a teď to řeknu, úsměvně Saturnin. To byl vlastně taky takový rentier, to byla vlastně taková ta prapůvodní pražská kavárna, taky se nějakým způsobem živil, on tam byl asi nějaký, že jo, jestli rodiče měli nějaký peníze, nebo jestli tam měly nějaký nemovitosti. Myslím si, že ovšem práce v neziskovém sektoru, pakliže se to jedná o politický aktivismus, tak si myslím, že to je velice špatná věc, protože je rozdíl, když někdo pomáhá dětem nebo prostě starým lidem, nebo já nevím, se stará o zvelebování nějakých paláců, tím, že třeba dostane nějaký grant na něco, tak to ještě by se nějakým způsobem dalo pochopit, ale pakliže někdo třeba si vydělává pomocí hazardních her nebo takovýhle věci, tak to už je špatný a okor je ještě špatnější, když vlastně dělá to ten politický aktivismus pro tyhle ty nadnárodní vlastně vládce jako Evropská unie a NATO a tak dále. Takže takhle. Já jsem ještě si vzpomněl, teď já jsem teda o tom mluvil s panem Kapalem, ale ještě jednou chci na to upozornit, že paní Šojdrová, jak se snaží dovést ty uprchlíky sem ano, do Česka, tak to bylo, já právě už netuším, kde jsem ten článek zahlíd, ale tam argumentovali tím, že už v roce 2010 zažívali úplně totožný problém, že se jim tam hrnuli dětský uprchlíci ve Francii. A v roce 2010 tam měli 4 tisíce a za dalších 5-6 let jich tam měli 30 tisíc.
No, rozumíte mi, jo? A to byly, ze začátku jsem říkal, okamžitě si je rozebrali neziskovky, ano. No, jenže hned na to se přihlásili rodiče, příbuzní a ty měli potom nárok na to přestěhovat se za nima. Samozřejmě. A už to jelo jeden za druhým. Jo? No, a na jednoho toho dětského uprchlíka ve Francii, já nevím, jestli to tam byl ten údaj z roku 2010, anebo je to současný, ale oni udávali, že tam vydají na něj 50 tisíc ročně. Ne, jenom na toho dětského uprchlíka, jo. Takže to, aby si lidi uvědomili, že to bude z jejich peněz, jo. Pokud se přijmou tyhle ty existence mezi nás, jo. No, tak no, přesně, tak, přesně tak to je. No, ten tlak je bohužel ale strašně silný a oni sem stejně. Tady toto jsou jenom takové kauzy, které víří to veřejné mínění a které vlastně lidi na to připravují, že tu bude nástup těchto lidí, protože jak dobře víme, tak po tajmu jsou sem voženi uprchlíci, nebo možná jsou tady i ty lidi legálně na různých pobytech a podobně. Víme, že se rozprodává naše půda. A kromě toho, co ještě já vidím jako nesmírně nebezpečné, jsou ty pracovní síly. Údajně, že u nás lidé nechtějí pracovat, že máme spoustu volných míst. No tak jako samozřejmě, oni drží záměrně mzdy tak nízko, že těm lidem někdy se to opravdu nechce dělat, vždyť to už ani není almužna, to jsou platy někde na těch výrobních linkách a podobně, že se z toho sám člověk opravdu neuživí a oni tím, že berou na ta místa uprchlíky, tak za prvé tady prostě ta komunita cizí velmi silná je a za druhé drží nízko mzdy. A mezi námi ne všichni lidé, nebo ne uprchlíky, ale ty cizí pracovníky, teď jsem se přeřekla. A jsou velké problémy s některými z nich. Já vždycky dávám jako příklad Plzeň, protože tam vím, že občas probleskne nějaký článek, ale to jsou komunity prostě lidí různě z Rumunska, Bulharska, tím se nechci těch národností vůbec dotknout, ale tak jako jsou všude lidé dobří a horší, tak je to i tady. A tam, kde jich je hodně, tak samozřejmě vzniká problém. Takže ono to není jenom uprchlíci z těch zemí, kde je kultura naprosto neslučitelná, ale ono toho elementu cizího je tu opravdu hodně a do nějaké úrovně samozřejmě ta společnost to vstřebá, zvlášť když ty kultury jsou nám podobné, ale jak dlouho ještě se ptám a hlavně je tam i ten záměr, že prostě naši lidi dobře placení nebudou. Je to tak. Já jenom bych se zeptal pana posluchače, jestli nemáte nějaké echo prostorové nebo něco takového, jestli se tam... Já strašně rozumím. Já vám můžu, teď by to mělo být lepší. Jo, dobrý. Teď už je to dobrý. Teď je to dobrý, tak super. Můžete ještě jednout. Ale nemáte žádný, jako neslyším, že by bylo nějaké echo, dobrý. Ne, dobrý, já... Výborně, výborně, tak jo, tak super. Tak děkujeme moc. A... Já jsem chtěl ještě jenom otázku na paní Ivetu. Ano. Já jsem se ptal tadyhle nedávno, jak je to s tou Habsburskou knihovnou, protože na to ZMM jste jednou zmiňovala se o té Habsburské knihovně a nikde jsem o ní žádný záznamy nezískal. Prosím vás, to je asi, já se domnívám, že je to Rakouská národní knihovna, kterou založili Habsburkové, takže to je ona ve Vídni. Jo, jak jiný zřejmě říká Habsburská knihovna a já si myslím, že je to tato. Protože přímo jsem našla na internetu Rakouská národní knihovna založená Habsburky. Já vím, ale to jo, to chápu, ale jako mají tam být nějaký informace nebo nějaký dokumenty? No, jak jim to takto říká, ovšem nezmiňuje jaké.
A za ty 2,5 roku, co ty jeho pořady přebírám, tak nic bližšího, pokud vím, k tomu neřekl. On ale vysílal už asi 2 roky předtím. Tak já mám pořád záměr, že ty pořady projdu, ale ještě jsem se k tomu nedostala. A v rámci čtení toho, té koncepce sociální bezpečnosti, to znalosti znamenají moc, tak tam jsme na to zatím také ještě nenarazili. Ale budou to zřejmě věci, si myslím, okultního charakteru, protože, no, že jo, i ta Praha, tak se o tom cvrdlikají vrabci na střeše. Ale že... jestli můžu tady se zeptat i ve to, já jsem teda měl možnost se zaposlouchat, to znalosti znamenají moc a zaujala mě tam teda ta věc, že vlastně tam ty profesoři ruští říkají, že vlastně v těch školách je to dneska děláno tak, aspoň teda v Rusku, že vlastně dívky a chlapci vlastně jsou takzvaně, je to děláno tak, aby ty dívky byly takzvané nadřazené a protivné, že to takhle řeknu. Prosím tě, je to trošku jinak. Oni tam hovoří o tom, že školství, tak jak my ho známe, kde jsou dohromady kluci s holkama, takže to je, oni ani neříkají, že neefektivní, ale přímo prostě proti zdravému růstu těch dětí, protože děvčata mezi asi 6. až teď nevím, jestli 9. nebo 11. rokem jsou vyspělejší, ano, než ano, kluci. To vím. A de facto, když jsme takhle pohromadě, takhle to říkají, já prosím vás neříkám, že to tak je, i když to celkem smysl dává, tak tam vzniká to, že ti kluci, jak těm děvčatům v jistém smyslu, teď není myšlen, nejsou myšleny asi znalosti, jo, ale prostě celkově i jako ta psychický sociální vývoj, stránka věci, tak ti kluci těm holkám nestačí. A že potom je to podvědomě vlastně vede k tomu, že vzniká mezi těmi dvěma pohlavími, ano, souboj, který pak pokračuje a ústí v to, co dobře známe, že dva lidé nejsou schopni se spolu zžít, že ta manželství, pokud vůbec vzniknou, tak se rozpadají a podobně. Takže to je jeden aspekt, proč by měly být oddělené, proč by měla být oddělená ta pohlaví. A druhý aspekt je ten, že chlapec a dívka mají rozdílný způsob vnímání a s tím asi budeme všichni souhlasit a že tu látku potřebuje každý podat jinou formou. Nepíšou tam k tomu nic bližšího, jo? Jak to potřebuje ten kluk a jak to potřebuje to děvče. Nicméně ten kantor to vždycky podává nějakým způsobem, svým způsobem. Většinou muž to podává tak, že je to blízké těm chlapcům a žena zase, že je to blízké dívkám. Jo? Takže vždycky... Jasně. V té třídě nějaké to pohlaví tím vlastně trpí a ten potenciál, který v tom dítěti je takto bržděn těmito dvěma věcmi. Je fakt, jo? Je... Ale jinak oni tam přímo psali, to jsem četla, myslím, minule nebo předminule, tak tam zároveň psali, že ale samozřejmě může být spousta aktivit a také má být, kde ty pohlaví jsou spolu. Jo, v rámci té školy, ale ne ve výuce. Je teda pravda, co jsme možná tady, možná i tady pan posluchač taky třeba zaregistroval, nebo někteří jeho kamarádi, že v těch školách jako tam byl konflikt, že prostě děvčata byly napřed a leckdy to někdy prostě tak jako zneužívali, že prostě brali ty kluky jako za blbečky, který prostě jim nestačil. No a to je ono, to je pozor, ale to není rozvodů a podobně. To ale není pozor, ale tohle dneska systém, teď neříkám, já si nejsem teda úplně jistý, jestli teda má být oddělená ta výuka, ale nicméně tenhle ten problém psychologický velice rád využívá k tomu, aby takzvaně rozděloval lidi, jo, protože ty, jak říkáš ty, tak vlastně ono to potom pokračuje a je to prostě záměr prostě to takhle bořit mezi náma. Asi možná... No a i dává celkem smysl to, že oni tam říkají, že přece jenom by částečně i obsahově ta výuka měla být odlišná. Ne úplně, to jasně, rozhodně jasně, ne, jasně. Ale přece jenom, no upřímně řečeno,
když se člověk okolo podívá, že takový ten boj mezi pohlavími je, ano, tak to dost dává smysl, že jedna z příčin může být ve škole a k tomu potom samozřejmě se přidružují další věci jako rodiče, výchova, kde když rodiče žijí v harmonii, tak to je pro dítě to nejlepší, co vůbec ho může potkat, ale to se nestává tak často, takže z toho domova si děti také odnesou spoustu zranění, protože právě ti rodiče spolu často také bojují nebo se neshodnou. Tím nemám na mysli nějaké normální hádky, kde se tříbí názory a určuje se směr třeba, co se bude dělat a podobně. Ale no a pak k tomu v dnešní době, a to je ten finální zásek, přistupuje kultura, ta takzvaná kultura, kde prostě láska je zdegradovaná na sex a tak dále. To je největší, to je podle mě, já to vnímám jako úplně nejsilnější jejich zbraň, protože jakmile z toho milování, které má být skutečně aktem a výsledkem lásky a něhy, jakmile tohle poníží na úroveň biologické potřeby, jasně, tak to je konec. To je prostě konec. A od rána do večera se nám to cpe do hlav, jak prostě je to jako namazací chleba. Jasně. No, pane posluchači, co vy na to? No, úplně s váma souhlasím. O tom rozdělení já už jsem uvažoval jako další dobu, protože jako profesí jsem učitel a myslím si, že by měla být poučitou, že dívky jsou citovější a chlapci jsou rozumovější. Takže přesně tak, jak jste říkala, že by měla být uspůsobena i ten přístup v té výuce. Asi takové. Ale to víte, ono by to chtělo vůbec jako celkovou změnu, ale co bychom takzvaně chtěli v kapitalismu, kde vlastně se řídíme heslem urvi, co můžeš a vydělej co nejvíc peněz a prostě buď king a užij si. Teď nemluvím o nějakým... No přesně tak, ale v socialismu to školství bylo taky takové. Já bych ještě poprosila pana posluchače, řekněte, protože to je zajímavé, jaké máte poznatky z praxe učitele v tomto směru. Já jsem zase tak moc dlouho neučil, ale jedná se mi o to, že ty děti potom jsou takový jako svým způsobem se vytvoří takový to hájenství. Tohle je holčičí a zase tohle je klučičí. To není špatný. Není to špatný, jako tenhle ten svět, aby tam fungoval. Ten svět toho holčičího, klučičího, protože pokud se to všechno srovná na jednu láť, tak jak se to děje teďkon a teďkon už se boří úplně tím nesmyslným propagováním genderismu, že to úplně všichni jsme si rovni a tak dále, tak to prakticky oni přestávají mít jakoby takovýto vnitřní tajemství, co mi tam schází u těch dětí, jo. Ne u všech, ale prostě schází mi, jak bych to řekl, taková, ono to je spojený i s tou digitální blbostí, že každýho, když přijdete dneska na zastávku, tak každý čumí do toho mobilu a vlastně je odpojený od té reality vnějšího světa. On ano. Je navázaný na ten mobil a nevidí, neslyší. Dneska už včera jsem viděl děti, který chodili a psali si do mobilu. To je před x lety, když, já nevím, ty 98. rok, jestli si pamatujete, O2, kdy si rozjížděla tady takovou reklamu červeno-bílou a tam chodili po ulicích lidi a všichni si mačkali do mobilu. Tenkrát jsem se tomu strašně smál jako blbost. Dneska je to realita. Dneska všichni jedou a mačkají do mobilu jak blbí. No, já vám to řeknu takhle. Všechny ty nástroje komunikační by měly sloužit ke komunikaci, když nemá možnost s tím dotyčným prostě mluvit osobně. Ale je skutečně tragédie, jak to tady říkala i paní učitelka Kanningenová, když si kluci v jedné místnosti píšou navzájem prostě a místo, aby si povídali. Tak to mi opravdu přijde, to už je opravdu jako přitažený... To už je degenerace. Jasně. Na druhou stranu,
aby jsme byli vyvážení, jestli už dneska o tom mluvíme. Když člověk někdy potřebuje něco vyřídit, tak samozřejmě na návštěvě, tak si to vyřídí a zase některý lidi to zase taky nechápou, že něco musím vyřídit a okamžitě taky zase je obviněný z toho, že je neslušnej. To je taky taková věc, která prostě taky není hezká, ale máte pravdu, bohužel ten trend je takovej prostě, že to jde do extrému. No. Jenom tak pro, teď jsem si vzpomněl, že jsem četl článek, že bylo v Anglii vytvoření ministerstvo pro osamělí lidi. To je vážná věc v Anglii a tenkrát, no asi je to měsíc a Tereza Mayová k tomu řekla, že prostě se jim tam množí lidi, který prostě k žádné skupině nepatří a začínají být tímhle tím pádem strašně jako zranitelný, ale rozumíte, s tím jde i psychika a zdraví úplně dolů. Jo? To máte pravdu, protože člověk je tvor společenský, že jo? No a právě tohleto, oni mají zjištění, že třeba ve skupinách, kde je víc těch lidí a komunikují vzájemně a neváže se to na peníze. To je o tom, jak komunikuje ta skupina mezi sebou. Tak pokud ty lidi tam žijou, tak jsou úspěšní. Úspěšní v práci a tak dále. Pokud ty lidi se cítí vyčlenění, maximálně komunikují přes mobil, přes Skype a tak dále, tak začínají chřadnout jako vnitřně, začínají se jim rozbíjet sociální vazby a tak dále. No a z téhle souvislosti jsem se vzpomněl ještě na jednu studii, že prý v Anglii zase a povídali tam o tom, a teď se podržte, teď v současné době je od roku 65 a vejš u lidí diagnostikovány dvě závažné nemoci. V roce 2035 se počítá s tím, že to budou minimálně 4 a víc nemocí. Jo? To jenom tak jako pro zajímavé. Jo, samozřejmě tam je Alzheimer, Parkinson a ještě tyhle ty další nemoci. No jo, ale proč to je a tak dále, to už... No, to je otázka, ona je to otázka všeho možného, může to být samozřejmě nějaký, že jo, máme ta duševní činnost není taková, jak by byla potřeba, pak je tady taky možnost nějaký, že jo, protože víme, že spousta lidí, že jo, kteří se narodili za první republiky, tak většinou žili to zdravě, nicméně tím, že třeba si vemte, že lidé s Alzheimerem tak většinou nekouří, jo, vemte si, že já neříkám, že to je pravidlo, ale prostě to tak je, takže možná, že kolikrát takový ty takzvaní sportovci, kteří si nezapálí a prostě tak kolikrát jsou na tom možná ve stáří hůř v některých věcech. Nemusí to být tak, ale tak prostě... Tak je to všechno individuální, no. No, to je právě to, že takhle, tohle, co říkáme, to je samozřejmě, je to od do, jo, je od plusu do mínusu, prostě a teď tam máme ten střed a je to takzvaná idiosynchrazie, že prostě každý reaguje na něco jiného. A to je ta individualita každého člověka. Tak, no, takže ale... musí mít hodně druhů zbraní, aby zničili pokud možno všechny. Proto přesně jak to říkáte, jo, každého dostanou na něco jiného, ale nás nedostanou, tak. To vám chci poděkovat, že jste ve zprávách tam zmínila ten článek, já už nevím, odkud byl, ale že myslím, to bylo z Ruska, že tam dělají ty experimenty a že se pokouší... Ano. Tak GARPA, myslím, nebo DARPA, DARPA, že se jmenuje DARPA, ta organizace. No. Já si pamatuju, když jsem potom šel a zjišťoval jsem tam vazby úplně šílený, třeba kdysi zaměstnankyně vrcholná Google pracovala potom pro DARPU a teďko strašná propagátorka těch čipů a tak dále, ale to už je asi 5 let dozadu, jo. Takže to jsem úplně šel do kolen, co na vymýšlejí věci, to je neskutečný, no.
Tak jenom takhle. Je to pravda, je to tak. Tak my moc děkujeme za zavolání a zachovejte nám přízeň a brzy zase naslyšenou. Děkujeme moc. A v každém, jo, a ještě bych chtěl upozornit, pokud bude možnost pro posluchače, jestli by neklikali na reklamy, aspoň vám to vydělá nějaký peníze. Jo, to jste hodný, na to jsem zapomněl, takže je vidět skutečně, že jste bývalý kantor, takže to máte všechno zmáknutý, takže to myslím v pozitivním slova smyslu, pozor, někdy opravdu se říká, že být učitelkou je prostě diagnóza, no nikdy to skutečně je, ale já to beru, u vás to beru v pozitivním slova smyslu, takže takhle, jo, no, dobře, mějte se, děkujeme, nashledanou. Taky, děkujeme, nashledanou. Takže vidíte tady, tak to jsou naši posluchači, kteří mají co říct a já jako opravdu proto tohle to rádio je pro ty lidi, kteří mají co říct, takže skutečně jsme za tyhle ty postřeji rádi. A taky pro ty, kteří si to rádi poslechnou. To vždycky musí být obě strany, protože kdybys měl co říct a nebyl by nikdo, kdo by to chtěl slyšet, no, tak by prostě to bylo horší. By si nebyl v tomto smyslu nic, takže je strašně důležité, že se tady setkáváme na té platformě a jsou zde lidé, kteří rádi se podělí o své znalosti a pak jsou zde zase ti, kteří třeba jsou jinak naladění, poslechnou si to a nějakým způsobem si to projdou sami v sobě a pak to třeba rozšiřují dál. Zase bohužel, co mě teda docela zamrzelo, na našem YouTube kanálu jsem viděl, že tam byl ten pořad ohledně těch globálních paktů se Zdeňkem Chytrou a neviděl jsem teda, že by na YouTube kanálu, kde teda všichni chtějí, aby všechno bylo a že by teda nějak jako to mělo velkou svědomanost, byť teda si myslím, že ten pořad byl dobře udělaný, bude samozřejmě pokračování, takže já bych jenom vyzval všechny tyhle ty naše odběratele na YouTube, aby to teda šířili, protože jako když si to necháte pro sebe, nebo řeknete, no jako dobrý, no ale tak tady mě běží další video, no tak možná příště to nikomu řeknu, no tak bohužel, jako pak se budeme No tak Martine, ono zase ten Zdeněk o tom mluví už dlouho, mluví o tom hodně, i třeba u sebe na Facebooku a různě, takže může se stát, že prostě některé to téma už ti lidé vědí, tak na to třeba nejdou, já bych z toho nedělala vůbec žádnou starost a jsem si jistá tím, že naši posluchači dělají, co mohou, aby rozšířili ty informace mezi lidi. O tom jsem skutečně přesvědčena. Že by potřebovali takový kázání, by potřebovali ti jiní, jenomže ty... Tak pozor, já jsem to nemyslel k rodině Svobodného rádia, protože to jsou lidé, kteří skutečně se snaží a šíří. Nicméně obecně je problém, že když se podíváme na ten YouTube kanál, tak čím větší s prominutím pitomost, tak tím větší svědomanost, tak já si myslím, že tohle je tak závažné téma, že z těch 100 000 zhlédnutí by se to minimálně zasloužilo, pakliže teda více. A je to teda otázka, aby se lidé snažili. Bohužel ty politické témata na tom českém YouTube jaksi nejsou teda v kurzu, pakliže neděláte takovou tu sluníčkovou agitku ve stylu jakéhosi jednoho YouTubera, kterého jsem tady zmiňoval, ten to vždycky tak podá tak správně mainstreamově, nicméně občas to okoření nějakým tím sprostým slovem a ti mladí to prostě berou, protože českou televizi nesledují, tak prostě si vždycky navadí toho svého oblíbence, který jim to všechno vysvětlí a řekne jim teda věci tak jako mainstreamově, občas teda tam něco si postěžuje, že tamhle, když se dělají nějaké finanční smlouvy, že jsou podvody a podobně, ale neuvědomuje si, že tohleto všechno je součást systému. No. Takže doufejme, že tohleta situace se zlepší a že lidé se prostě budou snažit informovat. Každopádně je, si myslím, krok velmi pozitivní v tom dobrém, kladném směru to, že jak se zdá, nebudeme ratifikovat globální pakt o bezpečné migraci. No, to je strašně důležité, ať už k tomu došlo z jakýchkoliv důvodů, takže jako vlaštovky
první vlaštovky nějakého malého zlepšení tady snad jsou, ale pochopitelně Augiášův chlív je stále ještě velmi, velmi zaneřáděný a bude to trvat asi nějakou dobu, než se to všechno vyčistí. My všichni proto dělejme všechno, co můžeme, a pak, když se to podaří, tak sláva, a když ne, tak člověk bude alespoň mít čisté svědomí a bude ho hřát vědomí, že se nepoddal, bez rozmyslu, doslova a do písmene zlu, protože to je čisté krystalické zlo, co na nás ty takzvané elity bohužel prostřednictvím lidí, protože to nedělá zas nikdo jiný, než v podstatě obyčejní lidi, kteří jsou v těch různých vládách a podobně. To jsou všechno vlasti zrádci, ale bývali to, že jo, lidi, dokud ano, nepřišli do styku. Dneska už se skoro ani lidmi nazvat nedají, protože jestli je někdo kvůli postavení nebo kvůli pár penězům ochoten obětovat celé národy, tak to už přece se nedá nazvat člověkem. Já si myslím, že na zničení lidstva nepotřebujeme žádné mimozemšťany a že si teda vystačíme sami. Takže takové... No jasně, jasně, ale je to prostě koncentrovaný zlo, jo, přes ty lidi, který ano, to je pravda. Takhle realizuje. To je výplod šílené mysli nebo šílených myslí. Také se říká, že v těch elitách tam vlastně od malička ty děti jsou zneužívané strašně tvrdě, takže tu mysl mají potom rozpolcenou nebo mají několik těch vlastně jakoby přihrádek myslí a prostě to už nejsou vůbec své právné bytosti, které vyrůstají. Ale toho dneska nechme. Dospěli jsme k 21. hodině, tak Martine, asi se rozloučíme. Rozloučíme se, děkujeme našim posluchačům, kteří vydrželi, to jsou takový naši skalní posluchači a myslím si, že se jim dnešní pořad líbil, aspoň teda většině, no a takže zase brzy naslyšenou a já se samozřejmě také těším na vás, na všechny, a třeba, když bude nějaká akce, tak se možná ještě třeba někde uvidíme. Kdyby ne, no tak hod nás uslyšíte určitě na vlnách Svobodného rádia a já samozřejmě děkuji všem našim posluchačům, kteří prostě už bez toho našeho rádia nemůžou být, takže kteří poslouchají prostě i veškerý program, my se snažíme být teda pestří, no a já vám teda všem děkuji moc a budeme rádi, když nás podpoříte a můžete i kliknout na nějakou tu reklamku. Takže Iveto, děkuju moc a hezký večer. Já také, naschledanou. Naslyšenou.